Chodidla mírně od sebe a našlapujte. Nášlap a nášlap. Jeden, druhý. Dlaně za zády. Dupněte. A ještě jednou. Vypadá to trochu jako bruslení. Stejný pohyb, tentokrát s chodidly u sebe. Jste připraveni? Tak jdeme na to. Nahoru a zpátky. Ven a zpátky. Dupneme a bruslíme. Dupnout, ven. Dohromady. Snažte se prochnout hrudní. Pomůže to při bruslení. Jde to? Ruce jsou za tělem a sklouzní. Skluz, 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 skluz. Výborně. Boky ze strany na stranu. Výborně. A dva, tak jo. Dobře, teď. Pak dopředu. A je to tak. Základní reggae. Dlaně jsou na bocích. Nejprve pravou nohou do strany a čupneme špičkou. Připraveni? 6, 7, 8. Do strany, zpátky. Uděláme něco těžšího než tohleto. Dobře, zpět, nohy u sebe. Váhu těla přenesete do Ale nohy u sebe. Krom zad, zpět, nohy